útokem na americkou výzkumnou loď. Dobře se o nás vědělo. Izrael šokoval svého spojence. Považuji to za chladnokrevnou vraždu amerických námořníků. Podle oficiální verze události, takový přehmat je bez pochyby velkou ostudou armády. To byla tragická nehoda. Moje bezprostřední reakce byla, že to nemohlo být nedopatření. Incident USS Liberty v pondělí ve 20 hodin na CS History.